tu vás všechny vítám. Hlavně vítám návštěvníky, kteří přišli, aby podpořili naše výrobce keramiky a užili si to tady. Děkuji jim za to, že v podstatě vážili tu cestu a peníze a samozřejmě nebudou litovat, protože je tady co vidět a je tady co nakupovat. Já jsem velmi rád, že mohu být u tohle 30. výročí, že můžu být u té oslavy, protože ta kučtácká keramika má svůj zvuk nejenom v republice, ale i v zahraničí. A znamená pro město Kunštát i pro její občany opravdu jakoby významnou událost. Historie na kunštátsku keramiky je víc než 400 let. Byla zde spousta takzvaných hrnčíren. To byly dílny, kde vlastně dokázali zpracovávat materiál, který tady byl všude kolem na polích, což samozřejmě už dneska je opravdu jiná doba. Před 30 lety se několik místních keramiků domluvilo, že budou svou keramiku prezentovat na hrnčířském jarmarku. Tehdy se vlastně tento název tak jako vymyslel a zůstal opravdu těch 30 let až do dnešních dnů ti místní. Keramici k sobě přizvali spoustu svých dalších kamarádů keramiků, kteří sem jezdí a nabízí svoje výrobky. Vybíráme opravdu ty, kteří mají keramiku kvalitní a jsou to opravdu hrnčíři, pracují s hlínou a snaží se spolu s kunštátskými keramiky propagovat hrnčířské řemeslo tak, aby nezaniklo. Je zde spousta návštěvníků, kteří se vrací. Vrací se k těm svým prodejcům, kde mají jenom jednou za rok šanci se s nimi potkat a zase si něco přikoupit nebo koupit něco nového. A vznikají taky taková přátelství, že ty zákazníky opravdu máme už několik let pospátku, zůstali nám věrní. To je naši keramice.